Thank you.
São Pedro do Porto. Zona de destaque.
Thank you.
české obci, nebo Tomáš Třetická, Víťa Horny. Pánové, to paní Rozeko, tady je dobře. Oni všichni jak to jsou sakci cedace, které je zvolení a vysadení, které se zvolení. Thank you.
Oh,
First 10 and 15 hours, record Boccia.
Thank you.
Thank you.
Mě taky jako nejelo úplně nejlíp, všechno bolelo. A když jsem viděl kapu, tak mě tam udělal. Okay,
So, when you will be there, they will call your name. You go there, just pick the medal, put it on your neck, yeah? Take the flowers and step on the podium, yeah? Un tu tāpatās, kā parasti. Varbūt kā man.